Ahoj, já jsem Janča, jsem z projektu Respektuju a dneska bych vám ráda ukázala pár podniků, které jsme se rozhodli podpořit. Jak asi víte, spoluzakladatelky jsme dvě, ale Kačka se dneska bohužel nemohla zúčastnit. Pod projektem Respektuju jsme se rozhodli vytvořit takový menší projekt, který se jmenuje Podpoř podniky, kde se vám budeme snažit představit dobročinné a charitativní podniky a obchody v Praze, které se nám líbí a které dělají dobrou věc. Pro dnešek jsme si vybrali tři, všechno to jsou secondhandy, všechno to jsou dobročinné secondhandy a všechny vám takhle na video představí sami lidi, co buď to ten projekt založili, nebo ho vlastní, a nebo tam pracují. Do popisku videa jsme vám taky dali mapu, kterou jsme vytvořili, kde jsou tyhle ty podniky a kavárny znázorněné, takže si ji můžete otevřít a všechny je v Praze navštívit. Prvním podnikem, který vám dneska představíme, je Hvězdný bazar. My jsme teda Hvězdný bazar, tréninkové pracoviště pro vozičkáře a charitativní secondhand. Máme dvě pobočky, jednu tady v Karlíně, novější, kde právě stojíme, a jednu v centru v Wingmanově ulici, která už funguje 8. rokem. Hvězdný bazar zaměstnává 10 handicapovaných osob, z toho 8 vozíčkářů. Máme otevřeno pondělí až pátek od 10 hodin do 7 a sobota od 10 do 2. Oblečení získáváme darem od lidí a výtěžek z jeho prodeje putuje opět na provoz vlastně naší pobočky a naší druhé pobočky na Jungmanově. Mimo secondhandového oblečení máme taky lokální produkty, které vlastně můžete vidět tady. A součástí prodeje je také merch, máme různé třeba nanošátky antivirové. A součástí prodeje právě i náš merch. Vlastně tohle jsou naše nové trička s naším nápisem, který vlastně identický můžete vidět právě tady. Hvězdy netuší, že tvoří souhvězdí, což je naše motto. My máme takhle ještě starší design, který právě vznikl k této nové pobočce. Trika s naším potiskem máme jak v dámském, tak v pánském provedení. A mimo to máme i designová trika s návrhy od různých umělců, například od paní Babincové nebo od pana Michaela Richtajna. Do Hvězdného bazaru se můžete dostat tramvají. Máme zde přímo zastávku Urksova, takže je to k nám opravdu kousíček. Jsme hned na rohu, tak pojďte dál. Je vlastně vyjdeme do prodejny, tady je naše hlavní místnost, kde máme secondhandové oblečení. Takhle nahoře máme nyní, ono se to počase mění, dámské šaty, takhle jsou pánské košile, pánský štendr, a tady dole to patří celé dámám, takže to jsou nějaké dámské halenky, dámská saka, opět dámské šaty, protože to teďko frčí nejvíc. Tak a můžeme jít dál, kde vlastně následují zkušební kabinky, máme takhle dvě, jedno zrcadlo a tady potom je náš chill out koutek, kde si můžou zákazníci dát k nákupu kávu zdarma, vodu nebo cokoliv jiného, máme karáskové limonády, případně i sklenku vína. Tak doufám, že se vám u nás líbilo a moc se na vás těšíme. Dalším obchodem je Comeback. Tak partičko, rád bych představil obchod Comeback, který je založený na tom, že jsme u slow fashion, ale je to teda second hand, takže my se tady zabýváme tím, že z darů, které nám lidi nenosí, vybereme to, co si myslíme, že je pěkné, a to, co si myslíme, že je ještě užitečné, tak dáme na náš nízký práh, protože jsme součástí firmy Progressive, která se zabývá v oboru snižování rizik spojených s užíváním drog. A máme káčko, takže ty věci jdou na ulici lidem, kteří nemají nic. Že? Dále jsme navázaný třeba na klášter v Řepích, což jsou sestry milosrdné, takže na katolickou charitu. Tam jsem teďka před chvilkou ve střipitle věcí. Takže u nás se vlastně skoro nic jako nevyhodí. To, co potom zůstává úplně jako odpad, tak stejně vozíme do kontejneru Diakonie Broumov, kteří se zabývají tím, že z toho přešívají na materiál a vlastně nás se zbaví úplně všeho. Takže v tom je podle mě ten environmentální dosah toho slow fashion. Jinak je to teda tak, že obchůdek byl založený pomocí fondů Evropské unie jako podporný program pro lidi stížený závislostí v rámci resocializace. Já jsem nastoupil někdy před 4 lety jako běžný klient prodavač. Posunul jsem se v té roli na nějakou odpovědnější roli tady provozního a mým snem je se stát tak trošku i laickým terapeutem, pírem, kdybych tu svoji zkušenost se zvládnutím nebo zvládáním drogové závislosti mohl nadělovat dalším. Takže ten obchůdek není jenom o prodeji, ale je taky trošku o tom, že se tady občas někdo zastaví, že potřebuje pomoc a my můžeme třeba říct a navázat ho na naši další službu. Jinak bych řekl, že nejsme jenom sekáč, že tady nově máme obrázky, bych rád, abyste zabrali. A tohle je třeba Petr Romanov, který nejenom, že měl taky zkušenost s drogama, ale vystudoval normálně akádu a před týdnem jsme měli vernisáž, kdy tady jeho mentor, pan
profesor Skrepl byl účasten vernisáže a chtěli bychom to místo povýšit na nějaké kulturně společenské místo. Jinak, když se budete podívat dozadu, tak vládneme dvouma místnostma. Obchůdek má dvě výlohy, výlohy prodávají, to je jasné. A věnujeme se i dětskému zboží, to znamená, že vlastně pokud máme přebytky dětského, tak vozíme jeho nadačním fondům pěstounský péče. Krámek má obrovský potenciál v tom smyslu mladí lidé a proto doufám a proto jsme rádi, že jste nás oslovili, věří tomu, že tu planetu lze zachránit i po malých kouskách a částečkách a možná, že právě to, že třídíme odpad i v podobě oblečení tímhle způsobem, tak může pomoct nejenom někomu levně nakoupit, ale i levně udat a darovat a to je, myslím, know-how našeho obchůdku. Obchůdek Comeback, jak vidno, Rokycanova 10 na Žižkově. Naše otvírací doba je jednoduchá, je to pondělí až pátek od 10 do 18. A protože je každá koruna dobrá, tak jsme se stali po uvážení s vedením firmy i partnerskou výdejnou platformy Zoot, což vlastně úplně možná na první pohled se nevejde do toho rámce udržitelnosti, protože to je velký konglomerát, ale já jsem měl to štěstí, že jsem s paní manažerkou Zootu projednával to, že oni se chtějí chovat, řekněme, citlivě, takže to, že se propojují s náma, není jenom náhoda kvůli penězům, ale tak trošku úlitba i tomu, že si u nás noví zákazníci Zootu přijdou vyzvednout objednávku, ale pro nás to znamená třeba to, že si můžou zakoupit i zboží u nás, což je úžasná, jo, napůl reklama a napůl osvěta pro zákazníky Zootu, protože třeba zjistí, že já nevím, značkové šaty tady platí za 1000 korun a my máme v podobné kvalitě za 250. Velmi si cením toho, že jste nás oslovili a respektuji a chci říct, že se těšíme samozřejmě na každého nového zákazníka. Pokud máte doma přehršle věcí, klidně přijďte darovat, ještě spíš nakoupit a moc vám děkujeme. A posledním z dnešních tří je Moment. Tak já vás vítám v Momentu pro prospěšným sekáči, kam můžete přijít, nakoupit si, darovat svý přebytky, hezký prodejný. My pak z výtěžku, po tom, co prodáme tyhle ty vaše přebytky, darujeme na 6 českých neziskovek. Můžete nás podpořit tak, že si buď tady něco koupíte, nebo nám darujete. Tady máme šperky. Tady máme všechno dámské oblečení, vzadu máme bodky, tady máme pánský koutek a tady máme věci do domácnosti, kosmetiku a nějaké věci navíc. Já vás tady vítám v Momentu na Míráku. Máme otevřeno pondělí, pátek od 10 do 18, v sobotu 11 až 17 a darovat nám můžete každý den v otevírací dobu nejpozději hodinu před zavíráním. Doufáme tedy, že se vám video líbilo a že vás podniky zaujaly, že je budete chtít navštívit a že se třeba koupíte něco, co podpoří dobrou věc. Děkujeme vám za pozornost a budeme se těšit u dalšího videa.